Zahrajeme takovou hru. Půjdeme do známého pražského obchoďáku a každá z nás budeme mít přesně hodinu na to utratit 1000 korun za co nejvíc věcí v našich barvách. Po hodině se sejdeme a ukážeme si, co jsme sehnali a vybereme vítěze. Nezáleží jenom na množství, ale hlavně na originalitě. Jasně, čím větší blbost, tím líp. Tak jdeme na to! Tak já jdu. Odběříme! Jdeme na to! Pepa, holky, já už vás neznám, jakože jo? Oh my god, teď já jsem si vybrala jednu věc. Je to takový skrše? Je to takováhle věc, a jestli to asi koupím. Nice. Takže, jelikož mám ráda klišáky, jakože fakt strašně moc, tak jsem si rozhodla, že se koupím nějakého zelenýho šíleného klišáka. A kde ho najdu? No přece v Pampuli! Je tady fakt hodně plešáku. Nenom co si vybrat. Tady je toho tolik. Tak jo, jsem v prvním obchodě a hledám něco žlutýho. Wow! Mám krokodýla? Krakaus? Počkejte, a kolik jste? A few moments later. Zatím jsem nenašla ani jeden obchod, kde by mohly být něco originálního a v mý barvě. Koupím si podprsenko. Ne. Je to rebel! Já nevím, co si mám zase koupit, ale teďka mě pozdravila panenka a Peťa se mnou, takže bylo super. A jo, a teďka... Co to je? Ujdu, dostala jsem prostě geniální nápad. Někdy se ženu žlutý ponožky. Teď jsem se strašně lekla, já jsem... Tak jsem se lekla, já si myslela. Když tady ten kluk na mě kouká, oj. Jde mi radši pryč. Dostala jsem balónek. Yes! To je super. To je hustý. Mě to baví. To by byla hračka i pro mě. Damn! Třeba takhle citron. To je hodně originální věc. To jsou si to ve svý barvě. A banán si koupíme. Nebo banán koupíme. Yeah, boy. Tak co, holky, jak to dopadlo? Super! Já si myslím, že skvěle. Já, no, co jste si vybrali? Nevím. A co jste si vybrali? Tak můžu začít? Tak jo. Tak jo. Já mám takovýhle deštník, když bude pršet. A víte, co je úžasný? A víte, co je úžasný? Koukejte, já to vyndám a tady je druhá mrháček. Jo. O, tak to máš dobrý. What? What the fuck? Další mám hodiny. Abych se konečně naučila. Tak já jdu. Můžu teď já? Dobře. Tak jo. Tak já jsem si koupila balonek. Je to rebel! OK, teďka já. Dobře, tak je. Takže já jsem si koupila tady tu knížečku. Teda takhle... To je dobře. Může se takhle zhýbat. Můžete si se úžasný. Můžeš. Bože! Jsem si koupila tuhle masku. Oh my god. Cože? Koukejte. Ježišmarja. Tak to je dobrá. Gary! Gary! Holky, už je na čase vybrat vítěze, ne? Jo? Tak jo. Tak já. Taky začnu já. Jo? Pro mě to bylo těžký, protože všichni máte originální věci srandovní, ale... Vyhrává ode mě Pája. Takže se asi shodneme, že výherce je Niki. Ano. Tak tadaaa!
Tak tohle mě fakt bavilo. Jo, mě taky, bylo to super. Budeme rádi za like a odběr. A moc se na vás těšíme v další Lolimánie nebo Lolimánie.